Je to určitě hezký hrát doma, ale myslím, že ten Liberec se nachystá na nás a my taky tam. Myslím, že úplně jedno, jestli to hrajeme doma nebo venku, ale určitě jsme rádi, že tam budeme muset mít svoje fanoušky, kteří jsou výborní a chceme jim trošku vrátit ty nepovinný zápasy poslední. Radku, díky a věříme, že to vybojujete. Díky.